tak se přesuneme k nábytečku. Pokračovat bude kolega Liška, ale v jiném svém klobouku, jak říkáme. Úvodem. Motivací pro tohle bylo právě to, že postupně, jak se bavíme s lidma, tak jsme samozřejmě narazili na realizace a některé jako zkušenosti a problémy, které lidi prostě během nábytečku pozbírali. Myslíme si, že je dobrý, když mají chuť se o ně podělit. A i vzhledem k tomu, že je v běhu příprava nábytečku dvojky, tak o to víc by bylo asi dobrý se ty zkušenosti podělit. Speciálně právě, jak si lidi z univerzit mezi sebou. Ty poslukárny jsou dost často podobné. Samozřejmě možností, jak ty věci vyřešit, je vždycky víc. Někomu vyhovuje něco, někomu něco jiného. Takže v tuhle chvíli tady máme tři příklady. Z Masarykovy univerzity, z FELU a z České zemědělské univerzity ze Soudola. Vím o několika dalších, tady právě kolegové z architektury tyhle ty posluchárny taky v podstatě z nábytečku předělali. Má to zajímavé věci. Pokud by vás to někoho zajímalo blíž a jak si přímo se v tom tím zabýváte, tak mi dejte vědět a můžeme se pokusit třeba udělat nějaký v podstatě menší uzavřený seminář, kde si opravdu zcela otevřeně řekneme, co komu funguje, co by kdo jako chtěl udělat, jak se to dá řešit, podobné věci. Už vím o lidech z Západočeské univerzity, který chystají nějaké věci, třeba s využitím už podobného, co je využitý na zemědělské univerzitě. Takže opravdu to zazdílení těch zkušeností si myslím, že by v tomhle případě mohl být dobrý nápad. A tak já už jsem si vyměnil klobouk, respektive mikinu, protože je tady zima, ale hlavně protože tohle to bych chtěl teda odvykládat s kloboukem z Masarykovy univerzity. Pracuji na ústavu výpočetní techniky a v rámci nábytečku jsem měl nějakým způsobem na starosti přes celou univerzitu část audiovizuální techniky v posluchárnách. Masarykova univerzita je druhá největší veřejná vysoká škola v České republice se zhruba 35 tisíci studenty, od čehož se v rámci nábytkové výzvy odvíjela i možnost čerpání dotace, která v tomhle případě teda byla poměrně zásadní přes všechny ty složky, kterých se nábytková výzva týkala. Máme 9 fakult. Ta univerzita není jakoby organizačně úplně jednoduchá. K tomu se ještě dostanu později. Úplně úvodem, v podstatě zaplať a dosaďte si oblíbenou entitu za nábyteček. Na Masarykově univerzitě jsme byli v situaci, kdy nad námi visel Damoklův meč audiovizuální techniky v univerzitním kampusu v Bohunicích, což je veliký moloch se 76 posluchárnami a seminárními místnostmi, včetně auly a několika dalších velikých posluchárden, kde ten původní návrh audiovizuální techniky pochází z let 2006-2007. A stavili jsme to tehdy poměrně vizionářsky, ale i když ta realizace potom po etapách proběhla v letech 2007-2010, tak ta technika už je mimořádně zastaralá a mimořádně provozně zoufalá, řekl bych. Jednak analogová, ale to by ještě tak nevadilo. Co je horší, je, že jsme věděli, že budou potřeba desítky milionů korun na rekonstrukci. A co je ještě horší, je, že tu techniku formálně sdílí 3 fakulty univerzity. A ty 3 fakulty se na to musí provozně nějakým způsobem podělit, což v podstatě, pokud by nedošlo na nábyteček, tak by asi nebylo rozumně možný. Dokud by to celé nebylo na zavření a na zahození, samozřejmě. Podobná situace byla třeba na přírodovědecké fakultě na Kotlářský, kde jsou ale jenom jednotky posluchárden. No a navíc na univerzitě pořád ještě byly některé docela zásadně podvybavené fakulty, jako například pedagogická fakulta, která je docela velká, ale kdybyste viděli některé ty výukové prostory, tak by vám asi taky vstávaly vlasy hrůzou na hlavě. Zkušenosti z nábytečku, no byla to panika. Vzhledem k rozsahu to byla zásadní panika. Protože koncem října v roce 2017, respektive začátkem listopadu 2017, se začaly k nám dostávat takové jako informace, bude sběr požadavků na AV techniku v rámci nábytkové výzvy.
V rámci nabídkové výzvy je potřeba splnit harmonogram, který všichni znáte, a v rámci nabídkové výzvy je potřeba hlavně čerpat. A vzhledem k tomu, že ta dotace v našem případě byla veliká, tak jsme věděli, že budeme muset čerpat hodně. Nevěděli jsme, kolik v tu chvíli. Během listopadu, prosince bylo zřejmé, že v podstatě celou tu věc musíme nějakým způsobem vyprojektovat a celou tu věc musíme připravit do podoby, která bude soutěžitelná. To vše k 15. lednu. Takže na to byly 2 měsíce. Začátek toho sběru vypadal tak, že fakulty nám poslali v podstatě jenom máme tady nějaký posluchárny a chtěli bychom tam asi něco udělat a vůbec nevíme co. A těch posluchárn bylo 28 a asi 62 seminárních místností v rámci celé univerzity. Během toho listopadu, respektive prosince, rektorát, a to až v podstatě do 15. prosince, jestli se nepletu, říkal fakultám, posílejte požadavky, v podstatě ještě pořád nevíme, kolik bychom mohli čerpat a v podstatě určitě ta virtuální částka není dosažená, posílejte požadavky. Nám rektorát říkal, do 15. ledna potřebujeme projekt, abychom mohli soutěžit. Ten limit na čerpání potom byl, jestli se nepletu, začátek nebo konec října 2018, takže celý to stihnout bylo úplně neskutečně šibeniční. Nakonec z toho vypadlo 242 místností přes celou univerzitu. 242, včetně auly na UKB, včetně sportovní haly, několika tělocvičen a dalších prapodivných prostorů. Já ještě s jedním kolegou jsme během toho prosince do Vánoc všechny ty místnosti obešli fyzicky, zhodnotili stav techniky, pobavili se s uživateli, co by v podstatě chtěli, a na základě toho nějakým způsobem navrhli, jak by se ta místnost měla řešit. Pak jsme strávili pracovní Vánoce a 15. ledna jsme opravdu odevzdali projekt s finalizovanou částkou 128 milionů. Během toho prosince jsme si jakýkoliv částky pro rektorát naprosto tahali z paty a v podstatě plánovat takovýhle projekt, když se vám ty finance rozchází řádově o 100 milionů a skončíte u 128, je skoro nemožný. My jsme od začátku věděli, že musíme úplně zásadně použít tvrdou, totální typizaci těch místností. Přes těch 242 místností jsme nakonec skončili u 11 typů místností, včetně typů, kde se jenom, řekněme, měnili projektory nebo doplňovala audiotechnika, doplňovalo ozvučení. My jsme potom s kolegy na základě těch 11 typů místností připravili úplně zcela konkrétní zadání pro projektanty. To zadání bylo v podstatě nachystané tak, že jsme měli i nějaký rámcový výkazový měr, který jsme potřebovali finálně jenom nacenit, tak abychom dokázali teda spočítat, kolik budeme potřebovat z těch prostředků nábytkové výzvy na tu audiovizuální techniku. Jsem docela přesvědčený, že v tom rozsahu, jakým jsme tu nábytkovku řešili, by to celé nebylo možné nechat jenom na projektantech, kdybychom jim nedokázali už dát jako vstup v podstatě přesný zadání, co chceme. A jenom nám to naceníte, jenom udělejte průzkum trhu a zjistěte, jestli se do toho vejdeme s těma prostředkama, který vychází z dotace. Všude jsme volili jednotný technologický základ. V podstatě celé to řešení je postavené na Extronu, včetně řízení na HD-based přenosech videa na dlouhých trasách. Tam, kde to bylo potřeba, tak jsme řešili interaktivitu, nahrávání, streaming, eventuálně noční můru bezdrátových prezentací v posluchárnách, ale uživatelé to zjevně chtějí. Snažili jsme se o co největší jednoduchost, až teda tu bezdrátovou prezentaci obrazu. V podstatě, co se povedlo, je to, že v dodávkách se potom lišily už jenom typy projektorů, LCDček, montážní materiál a drobnosti. Ale opravdu se povedlo, že ten technologický základ přes celou univerzitu zůstal stejný.
Původně jsme se snažili o co nejméně veřejných zakázek, tak abychom nějakým způsobem, ne snad omezili okruh dodavatelů, ale abychom dokázali dosáhnout toho, že nějaký celky, typicky fakulty nebo univerzitní kampus, zůstanou řešený stejně. To se nám bohužel nepodařilo, protože nám do toho investičního oddělení hodilo vidle a skončili jsme u 630 veřejných zakázek. Což dodavateli potom zvládnout provozně taky šílenství. Na druhou stranu dodavatelé nám šli neuvěřitelně na ruku a v podstatě jakoby chápali, co chceme a byli schopni ty nabídky nějakým způsobem dodat. A to jsme se bavili, kromě těch velkých dodavatelů, který všichni známe, v podstatě asi dohromady s 12, možná 15 různými dodavateli. Úplně závěrem, řekl bych, že nábyteček, zejména ta AVT část, byla jeden z nejděsivějších projektů, kterých jsem se kdy účastnil, a to hlavně v té projekční části. Ale myslím si, že jsme to ustáli se stí a že se to na Masarykově univerzitě podařilo. Docela základem toho bylo významné zúžení celého toho týmu, který se tou AVT části přes celou univerzitu zabýval. My jsme nejdřív samozřejmě začali jako v širokém týmu, kde byli zástupci všech fakult, který čítal dohromady asi 15, možná 16 lidí, ale v 15 nebo 16 lidech v tomhle šibeničním termínu dělat nějaký projekt je zhola nemožný. Nakonec jsme skončili včetně administrativní podpory na asi 4, respektive 5 lidech a dokázali jsme ten projekt rychle poskládat dohromady. Co se týká technické projekční části, v podstatě nebyl žádný problém až na čas. Co se ukázalo jako problém, byla samozřejmě komunikace přes celou univerzitu a procesy schvalování. Cokoliv jsme udělali, museli jsme si nechat schválit tajemníkama všech fakult. Jo. Při 9 fakultách, při tom, jak má kdo čas, tak to byl problém. Některé informace šly od rektorátu jenom tajemníkům, respektive šéfům citů, nešly nám, některé informace šly k nám, my jsme to předávali zpátky tajemníkům. Byl to chaos, ale nakonec se podařilo. Díky za pozornost a na dotazy bude, předpokládám, čas úplně na konci. Takže dobré odpoledne. Já se jmenuji Vojtěch Mikulka, jsem z ČZU a chtěl bych se s váma podělit taky o pár, řekněme, zkušeností z nábytečku. Tyhle informace, které vám tady promítnu, tak jsou spíš technického charakteru nebo spíš způsob, jakým jsme to dělali, jak to tam probíhalo. Taková ta procesní, ty procesní informace, které tady měl pan kolega Liška, tak si myslím, že ty jsou na každé škole stejný a rozhodně jsme s tím taky docela bojovali. Cíle, které jsme měli v rámci té nábytkové výzvy, tak bylo především zmodernizovat prostory, které slouží pro potřeby studentů, pro potřeby pedagogů a ať jsou to přednášky, to znamená větší sály nebo menší učebny pro potřeby cvičení a zároveň obojí pro potřeby některých konferencí, ať větších nebo menších. Jako cíl jsme si teda dali vyměnit ty zastaralý nebo dokonce v některých případech i nefunkční technologie a prvky, které jsme tam měli, zkvalitnění prostředků a vlastně zkvalitnění celkový výuky a práce s těmi jednotlivými zařízení a rozšíření některé funkcionality. Jestli se nám to povedlo, to je otázka, protože nám se tam točí třeba jakoby velký množství lidí. Z našeho pohledu ano, povedlo, ale samozřejmě mezi tím velkým množstvím lidí tak se najde někdo, kdo je zvyklý na tu starou tabuli a na to staré zařízení, takže ve výsledku člověk se jako nezavděčí všem, ale víceméně je to pozitivně jako přijímaná ta rekonstrukce, která vlastně proběhla. Na co jsme se zaměřili, tak z našeho pohledu především na obrazové prvky, zvukovou rekonstrukci a chtěli jsme nějakým způsobem rozchodit trošku kvalitnější nahrávání těch jednotlivých akcí, které tam probíhají. Zase, jak jsem říkal, ať jde o přednášky nebo o některé konference. Lokace vlastně šlo o výukový prostor, jak jsem říkal na začátku, přednáškový konferenční sály. Máme tam i některé menší místnosti, které jsme taky vybavili pro potřeby cvičení nebo nějakých menších skupin a konferencí.
O čem bych chtěl mluvit asi nejvíc, tak je konferenční sál na studijním a informačním centru ČZU. Chtěl bych o něm mluvit, protože osobně jsem se kolem něj nejvíc točil a zároveň je to jeden z největších sálů na ČZU s kapacitou cirka 400 osob. A kromě vlastně přednášek, které tam probíhají od pondělí do pátku během semestru, tak tam probíhá vlastně většina konferencí, které se na ČZU vlastně konají. Co to obnášelo? Hlavním vlastně účelem té rekonstrukce tak bylo vyměnit dosluhující, nefunkční nebo zastaralou analogovou technologii vlastně zatýka za moderní vlastně digitál. Jak jsem tam měl ty tři části, tak začal bych teda obrazem. Měli jsme tam původně, tak vlastně všechno běželo v analogu přes VGAčka natahaný. Jedna z těch věcí, která byla hodně vidět, tak je změna rozlišení. Fungovali jsme tam do té doby na XGAčku, což je dneska už jako hodně pase a hodně mimo. Tím pádem přešli jsme teďka v tuhle chvíli na Full HDčko. To rozlišení tak bylo hlavně limitované původně přepínací maticí, která vlastně kombinuje jednotlivé vstupy a výstupy a posílá ten obraz vlastně kam chcete. Původní matice Creator, tak vlastně ta byla teďka nahrazená systémem od Crestronu Digital Media NVX, což je vlastně v tuhle chvíli taková virtuální matice. Je to o tom, mám tady v jednom bodu rozepsanou cestu, jak to asi vypadá. Je tam nějaký zdroj, který může být počítač, může to být vizualizer, interaktivní tabule, nebo třeba kamery, dá se říct. To je zdroj. Za tím zdrojem, ten zdroj, tak je připojený HDMIčkem vlastně k zařízení Crestron NVX, který je přepnutý do režimu transmitter. Ten vlastně převede ten obrazový signál, tak převede vlastně na data, který potom letějí síťovým kabelem do switche. Na tom switche funguje taková, dá se říct, právě ta virtuální matice. A z toho switche ten obraz, případně i se zvukem, tak běží vlastně do toho cíle, kde se to má zobrazit. Tam je zase ta samá krabička, ten NVX receiver, respektive ta krabička, která je přepnutá do modu receiveru a zase převádí data na to, do toho HDMIčka a jde to ven. Na projektory, na zobranáhledový monitory, případně na interaktivní tabuli, kam je vlastně potřeba. Zobrazovací zařízení, ty nebyly úplně součástí, respektive pokud je o projektory, tak ty nebyly součástí nabídkové výzvy, protože ty jsme museli vyměnit z technických důvodů v rámci jiného projektu o něco zpátky. Každopádně v tuhle chvíli na SICu fungujeme se třemi laserovými projektory, který vlastně to vysílají na jednotlivý plátna, jak je potřeba. Mám tady ještě vyjmenovaný zdroje pro představu, co tam je za techniku, takže jako zdroj se můžou využívat vlastně dvě all-in-one PC, které jsou na katedře, které jsou vlastně pro potřeby jednotlivých přednášejících, prezentujících. Přípojná místa, pokud někdo přijde vlastně s vlastním notebookem, vizualizér, furt tam přichodí někdo s foliema, s knížkama a prostě chce prostě přednášet přes vizualizér. Samozřejmě PC v režii nebo kamery, které jsou do tohoto systému taky zapojený. Pokud je o zvuk, vyměnili jsme na katedře mikrofony. Původně byly všechny mikrofony tahané analogově až nahoru do režie, vlastně dlouhým tlustým kabelem XLRkem a tam se to všechno míchalo vlastně v mixáku Yamaha. A bylo to, řekněme, fungovalo to spolehlivě, ale už to bylo taky jako v rámci, aby to tam zůstávalo v rámci té rekonstrukce, byl nesmysl. Takže v tuhle chvíli vyměnili jsme mikrofony. Mikrofony jsou připojený na katedře je vlastně REC. Máme tam od Yamahy Theorec, do kterého to je napíchaný přes XLRka a ten to posílá dál do Dante. A vlastně přes Dante máme teďka připojený všechny zdroje a vlastně stará se ta síť o celý zvuk. V rámci té výměny tak jsme vyměnili bezdrátový sady mikrofonů, protože ty, které jsme měli původně, tak už běhali dneska na zakázaných frekvencích, protože se to ruší tuším s digitálním vysíláním. A takže to byla další výměna
A kromě toho, tak jsme došli k zjednodušení vlastně ozvučení toho sálu. Původně bylo po celém sálu nějakých 12 reproduktorových soustav, který byly vlastně živený šesti zesilovačema Yamaha, který udělali v režii sice příjemný teplo, ale zabíralo to hodně místa, hodně to žralo a myslím si, že dneska už právě jsou daleko, daleko efektivnější metody. Těch 12 reproduktorů bylo nahrazeno vlastně dvěmi sestavami od JBL, který jsou v čele sálu vedle projektoru a vlastně zlepšilo to nejenom zvuk, protože ten sál, který je na SICu, tak ten má akustiku docela dobrou. Kromě zlepšení zvuku, jak to i vypadá líp, když tam nemáte na každém kousku nějaký reproduktor, ale to jsou takhle dva centrální. To je pokud je. Tamhle jsem hodil malý obrázek toho, jak je zapojený ten Theorec a vlastně rek v té katedře, ale myslím si, že tam asi toho moc neuvidíte, tak se nad tím nebudeme moc zdržovat. Co tady máme dalšího? Záznamové zařízení. Původně se nahrávaly přednášky a prezentace na Mediasite. Ten jsme vyměnili za Extron SMPčko 352, která byla zmíněna i v předchozí prezentaci pana Lišky. Tato zařízení tak vlastně v tuhle chvíli dokáže nahrávat dva zdroje. Nejčastěji používáme záběr z hlavní kamery. Je to vlastně záběr na přednášejícího a k tomu máme prezentaci nebo vlastně ten aktuální slide, kterýmu se ten přednášející věnuje. Zároveň jsme tam zrekonstruovali kamerový systém, který byl nějakou chvilku nefunkční. Kamerový systém je složený z kamer Panasonic. Máme tam vlastně dvě postranní kamery, které mají možnost sledovat jak publikum, tak případně z boku přednášejícího. Naproti, na konci, tak máme vlastně umístěnou další kameru, na kterou máme, která vlastně podporuje i sledování, tracking. Ten tracking, kromě toho, že to máme tady vychvalovat tuhle chvíli, tak i když tak zmínit nějaké problémy, na které jsme narazili. K tomu trackingu bych řekl jenom jednu věc, ještě je tam co vychytávat. Je to možné, že to je kvůli vzdálenosti třeba kamery od toho sledovaného objektu, ale dost často se nám stává, že i při dobrém osvětlení, tak se nám ty lidi to trackování ztrácí. Nevíme, jestli je to, jak říkám, vzdáleností té kamery od toho sledovaného objektu, to znamená, nemá takovou kvalitu ten obraz, případně jestli ještě Panasonic má na tom svým trackovacím softwaru co dohánět, to nevím, to jsou v tuhle chvíli spekulace, nějak to postupně ještě řešíme. Tlumočnický systém v rychlosti proberu. Nainstalovali jsme tlumočnický systém pro potřeby přednášek, když je potřeba vlastně překládat simultánně do jazyků nějakých jiných, než je ten překládaný. Máme k dispozici vlastně dva kanály, takže je možnost v jednu chvíli překládat do dvou kanálů. Účastníci to můžou využívat buď vlastně mají svoji rádiovou krabičku, kterou od nás dostanou, nebo můžou si připojit svůj vlastní telefon k Wi-Fi, stáhnout si aplikaci od Sennheiseru a vlastně poslouchat to na svém vlastním zařízení, na svých vlastních sluchátkách. Celý sál se vlastně ovládá přes dotykový panel nebo přes centrálu Crestronu. Je možnost ovládat toto osvětlení přes zvuk, obrazy, routování veškerý a vlastně celý provoz je možný řídit z jednoho místa. Teďka v rychlosti, jenom jak vypadal sál vlevo, jak vypadal dřív, vpravo, jak vypadá teďka. Samozřejmě proběhla tam i jako rekonstrukce opravdu nábytku, ale to není předmětem asi téhle konference. Poslední, co v rychlosti prolítnu, další prostory. Nedělal se jenom sál, dělali se na SICu právě menší učebny, kde bylo kladeno důraz na zjednodušení vlastně ovládání a sjednocení po těch jednotlivých učebnách. Měnily se vlastně projektory, měnily se plátna, zase nábytek, ale nábytek zase není předmětem. Další rekonstrukce tak byla, vlastně dá se říct, druhého největšího přednáškového sálu, přednáškový sál T1. Bylo tam nainstalovaný takovýhle obrovský plátno, který je vlastně podobně tady, akorát si myslím, že tam je to dost větší. Vyměnily se projektory, na kterých byl vlastně na kterých je udělaný edge blending. Je to vlastně ve chvíli, kdy využíváte dva projektory nebo více projektorů pro vytvoření jednoho souvislého obrazu.
Takže na tom obrázku vpravo dole, tak to je vlastně jedna prezentace, běží tam jedna přednáška a je vlastně možnost ze dvou projektorů se takhle posílá na to plátno skládaný obraz a vypadá to fakt dobře. A samozřejmě modernizace ovládacího prvku, ovládacích systémů, v tady tom sále je AMXko a dalších jako drobných technologií. Trošku jsem přitáhl, trošku víc, takže děkuji vám za pozornost. Pokud budou nějaký dotazy, můžeme se klidně potkat i mimo, ať nezdržu. A to bude mě všechno, děkuji. Tak dobré odpoledne už. V krátkosti doplním dva své předmluvčí s tím, jak jsme se s nábytečkem vypořádali na ČVUT, a to konkrétně na elektrotechnické fakultě. My jsme byli v trochu jiné situaci, že v předcházejících případech vždycky nějak nábyteček řešila univerzita jako celek. U nás bylo rozhodnuto rektorátem, že vlastně si to budou řešit každé fakulty vlastně lokálně ve svoji režii, takže nás to přivedlo do různých, na jednu stranu zjednodušení, někde zase komplikací. Takže co my jsme vlastně se snažili uchopit, byl stav, kdy poslední jakoby investice do velkých poslucháren, který má FEL 2, dvě v Dejvících, dvě na Karlově náměstí, tak ty investice proběhly v roce 2006 až 2008 a ten stav byl velmi podobný, takže analogová technika, rozlišení 1024x768, v podstatě všechno ve standardu RGB, HV nebo S-video. Tak to byl ta jakoby lepší situace, kde proběhla už jakási ta stavební rekonstrukce a revitalizace těch prostor. No a pak to byl samozřejmě ten horší případ, kde se nezměnilo nic v podstatě od těch 60. let, jo, kde probíhalo nějaké udržování, ad hoc instalace techniky, její výměna a v podstatě žádná koncepční revitalizace těch prostor nebyla. Stav zázemí v tom roce 2017 na jeho konci, kdy vlastně se začalo hovořit a uvažovat o projektu nábyteček, tak byl takovýhle neutěšený, víceméně nevyhovující stav v těch prostorách, které rekonstrukcí nevyšly. Dlouho jsme vlastně očekávali nějaký objem investic, většího balíku peněz, který by umožnil tohleto téma nějak koncepčně uchopit. No a jak na ČVUT bývá zvykem, tak dlouho se nevědělo, v jaké podobě a kam ty peníze přijdou. No a nakonec jsme se dostali do toho stavu, že všechno bylo ještě víc na poslední chvíli, než jak o tom tady hovořili kolegové, takže když oni v lednu podávali projekt, tak my jsme teprve v lednu začali projektovat a projekt jsme podávali v březnu. Jo. Samozřejmě se spoustou omezení, které jsme si museli uvědomit a nějak se s nimi vypořádat. Takže vůbec definovat rozsah těch prací. My jsme rozdělili naše posluchárny na tři kategorie A, B, C, které podle velikosti a podle toho požadovaného vybavení a toho, co se tam má, jaké scénáře použití má ten prostor umožňovat, tak podle toho jsme vlastně udělali dekompozici techniky, která tam bude instalovaná. Zároveň vedle toho běžela paralelně anketa mezi vyučujícími, co vlastně chtějí v těch posluchárnách používat, jestli chtějí tabuli bílou, jestli chtějí křídovou tabuli, jestli chtějí nahrávat, jestli chtějí streamovat. Z toho nám přišlo relativně dost dat, takže jsme i pak upravovali ten projekt. A v této chvíli se nám konečně nějak zafixoval ten rámec peněz, toho objemu peněz, který přijdou na středisko výpočetní techniky a informatiky a ze kterých budeme moct teda realizovat. A to bylo zhruba 11 milionů korun z dotace plus nějakých asi 1,5 milionu ještě vynucených nákladů, které jsme měli z našich rozpočtových prostředků. K tomu vlastně vznikla jenom jednoduchá architektonická studie pro ty posluchárny typu B, což jsou střední posluchárny zhruba pro nějakých 150 až 180 lidí. Tady v Dejvících je máme vlastně 4, typově jsou velmi podobné. A nakonec jsme teda rozhodli, že v rámci toho roku 2018 jsme schopni pilotně jednu tu posluchárnu zrekonstruovat a vybavit technikou. A vedle toho v těch 4 posluchárnách kategorie typu A, kde už před 10 lety proběhla vlastně rekonstrukce, výměna nábytku a tak dále, realizujeme vlastně upgrade toho systému AV techniky.
Na Karlově náměstí jsme to měli jednodušší, protože tam už mezi tím byly vyměněny projektory za Full HD, laserové, zatímco v Davicích se musela řešit i výměna těch projektorů. A vzhledem k tomu, že v obou lokalitách byly jiný ty stavy, tak jsme i nakonec volili jinou koncepci toho nového řešení, kdy Davice jsou teď nově postavené na kombinaci HDMI a HD-based a k tomu NDI, a Karlovo náměstí běží zase na HDMI, SDI a NDI. Takže tak chtěli jsme zachovat totiž to, že dřív jsme měli vlastně systémy v obou lokalitách dva, RGB, HV a S-video, a teď máme vždycky teda nějakou kombinaci HDMI, HD-based nebo SDI a k tomu to síťové řešení NDI, které se nám poměrně velmi dobře osvědčilo. Tak co jsme vlastně poptávali? Nakonec jsme se rozhodli, že nemůžeme, protože už v tu chvíli všichni ostatní soutěžili a my jsme teprve specifikovali, v podstatě při nějakých konzultacích s potenciálníma dodavatelema jsme zjistili, že první montážní kapacity budou mít někdy okolo Vánoc 2018. My jsme potřebovali fakturovat v srpnu 2018. Musím říct, ten, kdo na tom ministerstvu tohle vymyslel a hodil to takhle na ty školy, tak asi hulil něco strašně dobrýho a chtěl bych to taky. Jo. To jinak jako nejde říct, kde vzali ten optimismus. A takže my jsme nakonec se vrátili do pozice, že budeme jenom soutěžit dodávku materiálu, prostě krabice. Najali jsme člověka na zvuk, který u nás zůstal pracovat a všechno jsme vlastně realizovali a realizujeme vlastníma lidma, vlastníma zdrojema, bez jakýkoliv participace s AV médií, s Novatronem, s Imagem nebo s nějakou z těchto těch firem. Lidi šli na školení Q-Systems, programujeme si Q-čka, ovládání, síť, hardware, prostě řešíme sami. Jo. A docela to šlo dobře. Takže z toho, co jsme vybrali, zvuk Bose, reproduktory, Harman a Dante pro distribuci vlastně zvuku po síti, mikrofony v Davicích výměna za AKG, máme přímo receivery, které se připojují na Dante sběrnici, takže nemáme tam nějaké XLR patch panely, všechno je na síti. Software ve velké míře VMix, na něm vlastně stojí veškeré streamování, nahrávání, režírování a pro přenosy to a konverze vlastně z SDI do NDI a naopak používáme NewTek Connect Pro. Co se týče hardwaru pro to NDI, tak síťové prvky jsou Juniper na Karlově náměstí i na i v Davicích, a to zejména kvůli tomu, že my jsme se rozhodli, že pokud možno všechny věci chceme mít napájené přes POE. Jo, čili tyhle ty síťové prvky řady AX3400 mají zhruba 1,1 kW POE výkon, což v případě třeba PTZ-kových kamer velmi oceníte, protože každá ta kamera potřebuje 802.3AT, jo, takže těch plných nějakých 40 W nebo kolik to je. Takže to se týká hlavně pak těch kamer a převodníků od firmy Burdock, o těch k těm se ještě dostanu. Jako distribuční prvky jsme použili Blackmagic Design, jednak jsme se inspirovali trochu strahovským AVCčkem, kteří Blackmagic hodně používají. Ty prvky jsou velmi, zdají se, jako spolehlivé, jsou dobře dostupné a nebyl problém si je tady vlastně koupit ve velké míře, aniž bychom přesně věděli, kam je přesně pak v tom řešení umístíme. A to bylo teda, Blackmagic byl pro SDI a naopak do toho světa HD-based, tam jsme ve velké míře nakoupili prvky od firmy Atlona, dneska už je to součást Panduitu mezi tím, a to byly hlavně teda ty trasy na velké vzdálenosti, postrukturované kabeláži. Řídící systém, to už jsem zmínil, je to Q, tady od české firmy Q Systems, opět všechno napájené přes spoje, jak ty dotykové panely, tak ty kontroléry a třeba ovladač kamer PTZ-kových je od firmy Scarhoy z Dánska, opět zase napájené přes spoje, takže jsme tím poměrně redukovali potřebu jako všech těch napáječů, které se pak povalují pod stolem, na stole. Když chcete systém zrestartovat, tak prostě zrestartujete switch a ono to pak celé naběhne znovu. Switche máme vlastně na tu redundantní konfiguraci
ve virtuálním šasi s dvojitýma, všechny mají dvojité zdroje kvůli tomu POE budgetu. Takže to, jaké jsme měli technické problémy, bohužel vlastně od dodavatele do specifikace se nám vešly projektory Optoma s jejichž jak optickými, tak vůbec jako elektrickými parametry nejsme moc spokojeni. Jednak jsou hlučné, špatně se ovládají, světelné výkony nestálí. Bohužel nám takhle došly v celé škále, specifikaci vyhověly a nedalo se s tím nic dělat. Museli bychom odstoupit od celé dodávky, což jsme si už prostě nemohli dovolit vzhledem k tomu šibeničnímu termínu. Takže pokud někoho něco takového bude čekat s nábytečkem 2, doporučuji velmi dobře se zaměřit na tu část projektorů, jejich vyspecifikování a hlavně teda vybrání toho vhodného kandidátního typu pro to konkrétní použití. Dále problémy s HDMI, kdy HDMI se tváří jako úžasný standard, který funguje všude. HDMI je a je spousta protokolů a standardů v sobě. Doporučuji zhlédnout tady tu prezentaci od norské pobočky Cisco Systems, dříve Tenberg, kteří dělali videokonferenční a pořád dělají videokonferenční jednotky. Je tam do detailu rozebraná problematika, jak to řeší Apple a jak to Apple dělá špatně a jak edit se nepropaguje z jedné strany na druhou a jak každá její výrobce ten edit interpretuje úplně jinak, jak se to chová v HD, jak se to chová ve 4K, co jsou barevné prostory a kde na to dřív nebo později dojedete, pokud s tím něco neuděláte. A pak nakonec pak zjistíte, že vlastně to HD mají tak úplně super není. Jo, takže doporučuji tohleto vidět. U nás to byl problém s tím, že když byla postavená nějaká trasa HDMI, HD-based někam konverze a zase HD-based a do projektoru, a když třeba projektor neměl HD-based interface, tak zase konverze na HDMI, byl absolutně nedeterministické, kde se vám objeví jaká edit informace o připojeném zařízení, o tom, jaký jsou tam rozlišení, jestli je tam zvuk. Třeba Windowsy vám prostě po HDMI nevypustí ven zvuk, pokud tam prostě to zařízení neohlašuje, že má aspoň dvoukanálový stereo na sobě. Jo. Tak teď kolegové experimentují s edit manažerama, což jsou různé krabičky a redukce na HDMI, u kterých jde teda programově, nebo to je v nich natvrdo, vnutit tu edit informaci a vlastně dát tam jakoby nějaký bod deterministického chování, jak se to bude chovat. Jo. Nebo jak to bude pak reagovat na to připojené zařízení. Vůbec zařízení Apple kategorie sama o sobě, Apple se snaží vynutit ochranu contentu, takže zapíná HDCP a snaží se ho vyžadovat. Pokud ten interface toho systému natvrdo nevynucuje, že HDCP neumí, tak ten Apple to posílá zašifrovaný a vy pak koukáte na černou obrazovku, protože se vám to v tom systému někde ztratí, nebo to ten Apple tam vůbec neposílá. Opět zkoušeli jsme, ladíme krabičky a máme už teda nějakou konfiguraci zařízení Athlona. Jo. O POE jsem hovořil, tam nás trochu jako ne úplně potěšilo to, že vlastně kamera od firmy Newtek, PTZ-ková, která má NDI interface síťovej, ona vypadá jako úžasný produkt, ale vlastně jsou to dva produkty v sobě. Je to kamera od firmy Lumens a je tam nějaký ASIC a firmware od Newteku, takže webové rozhraní není moc, nebo je minimálně provázané s OSD konfiguračním menu té kamery, takže když chcete nějaké složitější parametry na té kameře nastavit, tak musíte si k ní připojit HDMI display a vzít dálkový ovladač a konfigurovat. Přes webové rozhraní to nenastavíte. Z organizačních problémů v podstatě se u nás objevily všechny, které tady zmínili kolegové přede mnou. Nedostatek času, hektická příprava, povinný termín fakturace, neznámý objem investice. My jsme se k tomu dostali vlastně v místě, kdy všichni dodavatelé už byli saturovaní do takové míry, že nebyli schopni dodávat krabice, poslední krabice.
jsem přebíral tento týden v pondělí. Jo. A šlo o nějaké věci z toho audio, z té audio části. Vím, že tam, kde řešili nábytek, tak firmy brečely, že v České republice došla dřevo tříska, jo, že není z čeho vyrábět a takovýhle, nebo nebyly panty, jo, všechno možný. Jo, takže příště, až někdo bude rozhodovat, jak peníze rozdat vysokým školám, tak pokud no možno ne všem naraz, s jedním termínem dokončení nebo termínem fakturace. Takže to tolik k tomu a pak bych vám tady teda ukázal třeba, jaký byl ten výchozí stav místností, se kterým jsme pracovali. Tady bych třeba upozornil na to, že ze zkušeností, které jsme měli z těch rekonstrukcí před 10 lety, jsme se rozhodli, že nábytek necháme jenom zrepasovat a nebudeme kupovat novej. Protože ten nový, který se pořídil teda 10 let zpátky, je mechanicky po smrti, se dá říct, a mohl by se vyhodit a kupovat zase nový. Zatímco tenhle ten nábytek, který je relativně designový z 60. let, tak když se opraví na tře, kovové části se nechají nastříkat, tak vypadá super a architekti jsou z toho nadšení, že taková věc se do dneška dochovala. S tak malou mírou poškození. Oči, tohle je ta učebna 135, kterou jsme pilotně vlastně zrekonstruovali, ale to se bude rekonstruovat druhá. To se vám tady pokusím ukázat v architektonické studii, kterou jsme si nechali na to zpracovat. Jo, vlastně ty učebny jsou 4, takže pro každou z nich máme zpracované jakoby jednobarevné a trochu i dispoziční schéma, kdy zadáním bylo, tato už je zrealizovaná v této podobě, je možné ji vidět. V Dejvicích patrně letos budeme realizovat tady 132 a pokud bude větší objem peněz, tak všechny 3 v tomhletom roce, ale tato je hotová a aktuálně už se používá i pro nahrávání přednášek a streamování. Požadavek na architekty byl vlastně co nejméně zasáhnout do toho prostoru a co nejvíc tam udělat komfort, takže vyřešit akustiku, odhlučnění, tepelnou pohodu, světelnou pohodu a hlavně zajistit dobrou projekci, moderní trvanlivé materiály, takže kryk, podlahy jsou, to je kaučuk, katedra je korián, takže velmi odolná třeba pro zmatlání křídou a takové. No. Čili tolik k té architektonické studii, dále s nima pracujeme a jakmile vyřešíme teda kategorii učeben B, tak se přesuneme na kategorii učeben C. A k té použité technice, kdyby někdo se chtěl třeba inspirovat, tak vlastně centrální prvek té infrastruktury je tadyhle Smart Video Hub od Blackmagicu. Používáme buď 20-portové nebo 12-portové, to nám stačí. Potom různé typy a obrovské množství převodníků HDMI na SDI, SDI na optiku, optiku na SDI a tak dále. Vedle toho pak i karty do počítačů nabírací SDI-kové a na HDMI 2.0. Velmi užitečná krabička od firmy Burdock, je to vlastně převodník SDI HDMI a HDMI SDI a zároveň do NDI, takže to dostanete na síť a je to na tom NDI schopno fungovat jako vysílač i jako přijímač, čili můžete to dát k počítači a nabírat, anebo to můžete dát k projektoru a přijímat ten NDI-kovej stream ze sítě. Takže to je toto, potom VMAX už byl tady zmíněný, na to, co ten software umí, tak 30 000 za licenci je v podstatě zadarmo. Jo. Pokud byste si ho nechtěli kupovat, dost se toho dá zvládnout za pomoci Open Broadcasteru, ale třeba my veškerý stream na YouTube odbavujeme za pomoci i VMAXu. NewTek Connect Pro, to je v podstatě převodník mezi tím NDI, síťovým světem a tím fyzickým světem SDI nebo HDMI, takže běží to typicky na počítači, který má spoustu těch karet, nebo spoustu 2, 3, 4 karty a buď NDI převádí do SDI, nebo naopak. Je to,
kamery PTZ od Newtechu alias od Lumens, poměrně kompaktní a pěkná kamera, která má HDMI, SDI a i NDI, takže jste schopni její signál rovnou nabírat na síti. Příklad, přišel člověk z médií, měl open broadcast nebo nějaký X-Splite na streamování, připojil se, nabral si kamery a vysílal na Twitch. Bylo to hned. Jo. Ovládací panel od firmy Scarhoy můžu doporučit, pokud chcete opravdu ty PTZ-kové kamery používat pro nějakou živou produkci, kde se to hodně hýbe, tak umí to velmi mnoho, napájené přes spoje kamery ovládá po síti, po Visca IP. Pěkné solidní zařízení za rozumné peníze. Atlona, velké portfolio všemožných převodníků na HD Based T, můžu doporučit. No a výsledky, takhle třeba vypadá už teď záznam přednášek v učebně 135. Ten obraz nahoře, tam je, studenti tam mají plátno, na záznamu je tam vklíčovaný obraz té prezentace. Jo, takže na záznamu nevidíte to plátno, ale obsah je identický. Audiosystém Bose po levé, po pravé straně. Či to je jeden use case, potom robosoutěž z Karlova náměstí, klasický a víceméně konfigurace odbavovaná pomocí Newtechu, jo, více kamer, videokompozice, virtuální studia a tak dále, tam jsou použitý, teda pomocí Newtechu, pomocí vMixu, tohleto. A to je takový další use case a třetí případ, kdy jsme vlastně za pomoci ESA měli akci Vysíláme do vesmíru. Na tom se velmi podílelo strahovské AVCčko, které ještě dodalo svoje lidi, dodalo kamery a pomáhalo s odbavením, protože v té době ještě jsme neměli úplně dobudované všechno. Teď pokud budeme zase na něčem spolupracovat, tak už té techniky bude více použitelné z naší strany. Takže to je na závěr. Časem jsme ujeli už úplně někam jinam, ale doufám, že to pro vás bylo nějakým způsobem aspoň trochu přínosný a pokud byste se chtěli, protože máme velké množství té techniky na stole a hodně nám jí pod rukama prošlo, tak kdyby někdo chtěl o něčem se poradit, něco konzultovat, je možno přijít, prohlídnout si to u nás, vyzkoušet nebo se podělit o nějaké konkrétní zkušenosti s kde kterým zařízením. Jo, díky za pozornost. Taky děkuju.